Takže zdar lidi, já bych vám chtěl ukázat výstřelovačku. Takže jako první, co si udělám, tak si uděláme základ. Uděláme 1, 2, 3. Jo, ještě co potřebujeme. Budeme potřebovat bavlnu, mačkátko, redstone repeater, redstone, vodu a TNT. Tak, jako první chceme si udělat to. Tak si uděláme tak. Minulým videu se nám to nějak nedařilo, furt nám to vybuchovalo a teďka si dáme tak. Dáme takhle redstone, takhle si dáme, tak a takhle. Takhle si to navedeme. Jako první, co si uděláme hvězdičku. Hvězdičku uděláme takhle. Uděláme 1, 2. Takhle půjde 4. 1, 4, uděláme 1, 2, 3, 4, 1 a 1, 2, 3, 4. Raz, 2, 3, 4, takhle, 2, 3. A zase uděláme 1, 2, 3, 4, raz a 1, 2, 3, 4. Tak, udělali jsme si hvězdičku a teďka to napojíme jenom redstonama. Tak, redstony. A tady dáme zesilovačku, zase redstone. Takže, tak, redstone. Zase repeater, redstone, repeater, zase repeater, alejka redstone. Tak tady dáme repeater zase a teďka jdeme redstone. Tady dáme ten repeater. Teďka si to fakčí. Zkusíme. Že funguje to, takže tady rozbijeme zesilovačku a dobrý. Tak, teďka si tady dáme do boku TNT, ale prosím nešlapejte dovnitř. TNT, vodu, úplně rovinatou. Tak, a teďka si tam dáme ty, co mi tam chybí. Teď jsem si to ještě rozbil někde, takže teďka to můžeme vyzkoušet. Tak, takhle to vypadá, lidičky. A vyzkoušíme a vidíte. A máme vystřelovačku. Tak to byl konec a naschle.